Yeah. Trať je volná. Máš dva kola. Doufám, že nám ukážeš, co v tobě je. No, tak jasně, tak ono, jako pokud jsi úplný začátečník, tak asi nemá smysl jít úplně do hájet volantu, když nevíš, jestli to bude dávat ti smysl, že jestli budeš záhodit, když začít s něčím levným, aspoň co má feedback nějaký, a když časem, jestli tě to bude, jestli na to budeš mít jednak čas a jednak se to bude bavit. Jsou i dražší volanty, než je high-end od Thrustmaster. Pozice. Ne. Jo, byla prej 150, a to je mixový prodej nějaký. No. Nové nejrychlejší kolo pro 58,5. První to zajel za 58,4. To samozřejmě nemůžu od toho čekat nějaký excelentní zázraky, ale 150. Myslím si, že drtivá většina lidí, co si kupovala TM-ko, tak začínala 150. Kolo prvního je 58,4. Na nějaký naučení a takový nějaký základní poježdění určitě. Čas kola auta za tebou je 59,8. Zatím držím pozici nasazeného. Krása, ale jak jezdí teda 54-4, to teda nevím jako. Teda 58-4. Přes 1,3 vteřiny na takhle krátkým okruhu. Ty váho. Rafix setupu. To je mazec.
Mě to ulítlo, kurň. Máš to za sebou. 10. pozice. Tak třístovka. Třístovka už je samozřejmě jiný level, ale taky už sam se připlatíš, no. I když ono dvojpedálová je kolik? O 2000 dražší. 2,5. No, je to pořád 50% ceny. 150. 10 minut do konce. Teplota tratě je 45 stupňů. Následuj auto číslo 16, který je na pravý straně. To máš těžký, no. Tak samozřejmě jako máš pravdu, zase na druhou stranu může začít na 150, a když bude vědět, že na to bude mít čas a že ho to bude bavit, tak může jít rovnou potom do nějakého high-endu, že jo. Nějaký TS si koupit do 12, 13. A už to zase bude o kus dál oproti 300. Trojčko. Připrav se na start. Šlápni na to. 10 minut do konce. Cpe se ti zleví. Drž to pořád ve stopě. Po levý už to máš volný. Cpe se ti zleví. Levá čistá. Kára vlevo. Levačka čistá. Pravačka obsazená. Pořád je vedle tebe. Pravá čistá. Cpe se ti spraví. Hlídej si stopu. Pravačka čistá. První to zajel za 58,6. Devátá pozice. Poslední kolo bylo 1,01,3.
Rozestup za tebou je 1,4 sekundy. Kolo prvního je 58,5. Výborný kolo. Tvoje nejrychlejší. Zrelaxuj. Soustřeď se a pak na to zase šlápni. To ze mě vyklepe protézu, ty formule. Dojíždíš toho před tebou. Rozestup je 1,9 sekund. První to zajel za 58,1. Máš půlku závodu za sebou. Palivo je v pohodě, 5 minut do konce. Zbývá už jen 5 minut. První sektor je 0,6 ve ztrátě. Druhý sektor je 0,5 ve ztrátě. Třetí sektor je 0,2 ve ztrátě. Čas kola byl 59,4. Tohle bylo tvoje nejrychlejší kolo. Táhnu na ten slipstream prostě. Ještě je tu šance, že toho před sebou dostaneš. Časy na kolo jsou pěkně vyrovnaný. Zbývá ti palivo na 10 minut. Devátá pozice. Ztrácíš na toho před tebou 1,2. Dvě minuty do konce. Tvoje nejrychlejší kolo. Nepak. Kurňa, tlačím to, co to jde, ale... Spotřeboval si půlku paliva. Nemám rychlost na to.
silnější kolo. Škoda. Škoda, škoda. Poslední kolo do konce. Tahle zatáčka, v této zatáčce brutálně ztrácím na tom výjezdu. Bylo to možná skvělo zkusit to trojku, nevím. Ale jo, jinak dobrý závod. Že to není do mínusu. Je po všem, příště to třeba zajedeš. Plus 5 bodů to tady ukazuje. Tak aspoň takový malej revanč za Rufko.